Jiří Janíštin, první místostarosta městské části Brno Líšeň, se stal v neděli oficiálním trenérem týmu SK Radnice Líšeň. Jirko, jakou taktiku jste zvolili na dnešní utkání? Tak my máme velice kvalitní mužstvo, ale já bych řekl trošku méně zkušené, než je soupeř. Proto začneme trošku opatrněji. Budeme trošku vyčkávat, až jak zkrátka soupeř se bude projevovat. Budeme hrát asi více ze zajištěné obrany. No a budeme se samozřejmě snažit, jakmile odhalíme slabiny soupeře, tak těchto slabin využít a rozhodnout zápas ve svůj prospěch. A jaký výsledek typujete dnešní utkání? No, tak ono je to velice ošidné typovat. Já myslím, že by to mohlo skončit tak nějak buď vyrovnaně, nebo divokým nějakým výsledkem. Trenérem fotbalového klubu SK Líšeň je Michal Král. Michale, jakou taktiku jste zvolil na dnešní utkání proti Radnici Líšeň? Taktika je jasná, ukázat tady Líšni a ostatním, že v Líšni se neprohrávalo. Takže dneska určitě vyhrát. A jaké dáváte šance týmu, který je pod vedení Jirky Janíština? Ty šance jsou dost vysoké, protože nás přišel podpořit dneska Richard Stálek, takže věřím, že Ríša ukáže svou kvalitu a dovede naše mužstvo bezpečně do vítězství. A ještě na závěr si chci zeptat, jak typujete výsledek tohoto utkání? Výsledek utkání bych typoval, takže Líšeňský mužstvo vyhraje o 4 až 5 branek. Pojďte zpátky, stáhneme to! Na průběh utkání jsme se zeptali Václava Košuliče, druhého trenéra Radnice Líšeň. Vašku, jak vidíš první poločas utkání? Já myslím, že výkon mužstva Radnice je, můžu nazvat výborným, poněvadž musíme vzít v úvahu, že mužstvo SK Líšeň jsou prvoligové fotbalisté, jako pan Dostálek, bývalí špičkoví hráči, a mužstvo Radnice se ukazuje dokonce v lepší formě než oni. Takže naprostá spokojenost, a jenom podotýkám, že nejlepší hráč soupeře je brankář, což hovoří o tom, že skutečně výkon mužstva je výborný. Pan Závodný je hlavní trenér výběru SK Líšeň. Jak vidíte zatím utkání na konci prvního poločasu? Tak je to velmi vyrovnané utkání, náročné jako počasí, to, co je pro hráče. Šance byly na obou stranách, dá se říct, podrželi je brankaři, obě dvě mužstva. Uvidíme druhé poločas, jak se vyvine, jak fyzicky na tom obě dvě mužstva budou. A jak vidíte výsledek utkání? Já si myslím, že výsledek utkání bude velmi těsný a jako trenér věřím našemu mužstvu. Rozhovor nám poskytl pan Hudec, vedoucí nehrajících přípravek SK Líšeň. Jak byste zatím hodnotil současné utkání mezi Radnicí a SK Líšní? No tak samozřejmě je tam nadšení, zejména starších pánů, kteří už na to příliš nemají, na to běhání, ale to srdíčko a to tam prostě je. Je zápas je vyrovnaný, hrá se takovým tím stylem Barcelony, přihrávky na krátko a podobně. Šance byly taky samozřejmě, ale jsou vynikající golmani, takže stav je 1-0 pro SK Líšeň, ale je to vyrovnaný, jak jsem řekl. Jaká je přípravka SK Líšeň? Jsou tam nadějní hráči nebo je někdo výjimečný? Tak pokud myslíte úplně v těch nejmenších, tady ten systém náboru a tak je nějakým způsobem daný, už prostě x let se to provádí, takže uděláme nábory ve školkách, dneska už ve školkách, protože kluci začínají poměrně brzo. V podstatě bereme zatím vše, co přichází, s tím, že pak se to nějakým způsobem vykrystalizuje. Někteří odpadnou, někteří přejdou třeba někam jinam. Co by mělo být tím prvním impulzem pro ty rodiče, aby to dítě přihlásili právě do fotbalu? No tak v prvé řadě ten kluk musí mít nějaký vrozený geny, talent a tak dále na, řekl bych, všeobecně ke sportu. Jo, čili nerozhoduje, jestli on v tom začátku umí do toho balónu kopnout, ale rozhoduje jeho obratnost, pružnost, elastická, jeho pohyblivost a tak dále. Jo. Takže rozhodně rodiče by měli zkoušet všechny druhy sportu a samozřejmě pokud se rozhodne pro fotbal, tak už se mu věnovat trošičku víc, nečekat jenom na to, že ten chlapec se to naučí tady na dvou trénincích během týdne, ale taky doma s ním dělat něco. No. Kdo je nejlepší? Ještě jeden! Pokládám, že paníte Radnici.
Ryšo, máme po utkání SK Líšeň výběr proti Radnici Líšeň. Jak bys hodnotil utkání? Na to, že bylo neuvěřitelně horké počasí, tak utkání mělo výbornou kvalitu. Je vidět, že fotbalisti, kteří se dneska sešli tady na tomhle krásném place, ukázali, že pořád fotbal umí hrát, že to mají v noze, a některé akce byly naprosto úžasné a padly krásné góly, takže já jsem byl velice spokojený a myslím si, že i ostatní hráči. Jak náročná byla hra proti Radnici? Jak jsou kvalitní z tvého pohledu hráči Radnice? No, dokud měli kondici, což byl první poločas, tak jsme se prosazovali velice složitě, ale ve druhém poločase jsme tam našli ty mezírky a měli jsme vepředu našeho kanonýra Zbyňka Zbořila, který jim dal 3 góly, takže našli jsme recept, jak na ně. Ještě se zeptám jako zkušeného fotbalisty, co bys fotbalistům SK Radnice Líšeň poradil, aby v příštím utkání, třeba za rok, byli nejenom kondičně i hratelně lepším soupeřem pro vás? Tak já bych byl rád, kdyby se zapojili ve větší míře tady do dění v klubu. Zapojili se třeba aktivně do utkání tady těch B mužstev, C mužstev a podpořili i naši mládež. A myslím si, že tím, že když budou chodit sem trénovat a budou tady denně na tom hřišti nebo aspoň 2x v týdnu na hřišti, tak jejich výkon poroste rapidně nahoru. Jirko, je po zápase, jak byste hodnotil výkon svého mužstva? Tak skoro je sice pro nás nepříznivé, ale já mohu s klidným svědomím říct, že mužstvo podalo velice kvalitní výkon, že bojovalo, že do toho dalo všechno úsilí, srdíčko do toho dali. Bohužel jsme neproměnili některé gólové šance, proto je skoro takové, jaké je. Velmi dobrý výkon podal brankář, který zabránil několika vyloženým šancím soupeře, ale soupeř byl zkušenější, měl i dokonce prvoligového hráče mezi sebou a další tedy zkušené fotbalisty, a my jsme, jak už jsem říkal, bojovali, ale neproměnili jsme šance, proto jsme to utkání prohráli.